Hace unos años, si usted estaba viendo esto, era porque lo habían secuestrado, o era uno de los secuestradores. ¿Cuál fue el momento más duro de todos los años que estuvo durante la guerra? Capturaron con un explosivo. ¿Y llevaba qué, una bomba en la mano? Lo más complejo de nosotros fue dejar las armas. Queríamos la arma tanto que era el compañero de uno eterno. Porque yo nací como guerrillera, nací como hija de guerrillera. Dejamos un fusil y cogimos un remo. Ahoj, Martine, Natália. Ahoj. Tak co na to říkáte? Jaké jsou první dojmy? Za mě super reklama. Strašně se mi páčí, ako spojili autentičnost, dobrodružnost, kontrasty, krásné prírody, volnosti, zároveň strach a nebezpečenstvo a ako dokázali vlastně ty brandy spolu odkomunikovat bez nějakého extrémného pushingu a product placementu. Taký ten ich hlavný taký brand value a to je vlastně, že každý z nás může být ten objavovatel a ísť za tie hranice, za tie limity, takže za mě super. Za mě taky super a mně se i z marketingového pohledu líbí, jak to jako hezky spojili, že si našli toho partnera, který jim dá tu důvěryhodnost, že to je fakt jako, není to reklama, je to kvalitní dokument a vlastně zajistím ten mediální prostor a je to fakt jako super spojení. Myslím, že kdyby toho partnera neměli, tak by to třeba poloviční, možná ani ne, že to strašně jako dělalo. Teď myslíš Discovery, jako parťáka. Přesně tak. A to mě na tom jako baví, že to je prostě dotáhnutý fakt do konce a dává to celý smysl, je to přesně jako zajímavý, lidi mají rádi tady to a podle čísel to vypadá. A Chevrolet jako značka, která má ve svém jako claimu nebo ve své identitě ty cesty, tak jako propojit s tou. Mě by zajímalo, jako jaký je vůbec ten váš názor na to, jak oni dokázali využít takový jako skoro až historický moment. Jo, že v Kolumbii existovala nějaká nedohoda tam, pak přišel mír a oni vlastně do toho zatáhli tu tamní komunitu. Je to něco standardního? Je to něco, co se, nebo je to náhoda, jak vůbec tohleto? Já si myslím, že když to napadlo, tak jsem se všichni strašně nadšený. Opět se to netěšil, jak to ukážu tomu klientovi, že tohle je prostě jako ono. A věřím, že i on z toho byl nadšený. A to je právě jako to navíc, protože obecně každý SUVčko terénní auto jako jezdí po nějakým jako lese, a nějakým jako vodě to projede a je to jako dobrý, protože to projede tu vodu. A tady to právě dotáhli tím příběhem, že přesně jako to navázali na tu událost a to si myslím, že to dělá jako unikátní oproti všem ostatním reklamám, co jsou na ty terénní auta. Souhlasím, aby som to možná naviazala, že vlastně jak využili aj to tých fighterov, hej, že vlastne z nejakých nebezpečných ľudí zrazu spravili guidov, ktorí vlastne vítajú ľudí a dali do toho ty emócie, tak proste to hrozne ako zafungovalo. Co tady často řešíme je, že niektoré ty kampanie sú víc kreatívni, niektoré sú víc smerom ako k business výsledku. Tato ta aktivita, kterou Chevrolet s Discovery udělali, měla za výsledek skoro 50% navýšení tržeb vůbec těch SUVček. A mě by zajímalo, proč si myslíte, že se to stalo? Já si myslím, že to bylo prostě strašně krásný use case.
ktoré si vlastne všimli média. A ja som sa vlastne aj pozerala na Google, som si pozerala o tom a naozaj akože sa dostali do mnohých médií. Takže ja myslím, že to nezostalo potom už len v tej Kolumbii, ale naozaj si všimli vlastne aj okolo Latinská Amerika a okolie, takže to mohlo dosť pomôcť. Súhlasím s tým, že to PR téma toho, že vlastne to vzniklo, je strašne zaujímavý. A zaujímalo mne práve, jak to bylo vliv na ty prodeje v tých ostatních zemích, vlastne v tých zemích Latinské Ameriky, nebo třeba jestli do Ameriky, nebo kde všude byl viděný ten dokument, jak to vlastně v těch ostatních zemích, protože přesně pro ty lidi z té Kolumbie je to takový jako vlastní, ale podle mě to je tak zajímavý, že to mohlo ovlivnit ty ostatní trhy. A zároveň mi přijde, že to na první pohled vlastně to není kreativní, ale když se člověk podá do hloubky, je to strašně skvělý, je to strašně jako geniální. A si když řeknu, tak prostě šíli do nějaké opuštěné oblasti a tam udělali jako super záběry a pokecali s lidma. Ale vlastně není to jako to, že vymysleli nový slovo, který všichni sdílejí na sociálních sítích, ale i tak je to strašně kreativní, protože to nenapadne tak nikoho prostě využít tady tu situaci a postavit na tom takovýhle. A normální firma by třeba udělala jenom nějaký video o tom a oni dají dokument, spojí se s Discovery a to je přesně, že to je dotažený do konce a v tom je ta super kreativita. Tak on tam byl i samotný ten přesah toho, že dali tu možnost těm samotným jako ex-militant lidem, že to je vlastně celokoncept, že to není ani dokument, ani reklama, ani product placement, ale vlastně vzali si to od A až do Z kompletně. Mohli vzít dvě celebrity a nechat je tam vozit a natáčet se navzájem, ale ne, oni zase přesně doplnili to téma lidma. To myslím, že to fakt jako dotáhli do konce. A mě ještě co zaujímalo, že vlastně oni se nějaké by iba soustředili na nějakých nových zákazníků, ale tam bylo vlastně spísané, že oni majú celkom veľkú pozíciu, alebo sú ako jedni z tých najsilnejších automobiliek tam. Takže mne to prišlo aj z takého strategického, že vlastne aj udržať si tých stálych zákazníkov, akéby znovu tak zosilniť ten positioning vlastne ich a ukázať, že hej, my sme tu a my ideme za limity a vy idete proste s námi, hej, že aby ste nás neopustili a také pripomenutie pre nich. Ešte ako co padlo za diskuzi bylo, ty jsi vlastně zmiňoval, že je škoda, že nevidíme do těch jiných zemí. Ono to bylo na Discovery v rámci Latinské Ameriky, teď jako se může uvažovat, jestli to půjdu používat někde jinde. A mě by zajímalo, jestli si myslíte, že se to dá vlastně jako skopírovat. Jestli tohle je jako one time moment, kdy jako někdo fakt tohleto zvládnul, nebo jestli tohleto uvidíme častěji jako v nějakých marketingových aktivitách. Za mě myslím, že teď obrovská výzva, jak na to navázat, jak to protáhnout dál. Za mě, když udělají další zakázaný území s dalšíma guidama, co dřív byly military, tak to vlastně bude trošku zklamání. Jo, že na první je to wow, a pak už je to seriál. Jo, což vlastně asi bude fungovat zase v té zemi, kde si to lidi třeba vezmou za vlastní, tak to bude zajímavý. Ale na druhou stranu to vlastně bude trošku zklamání, ale zároveň myslím, že to je extrémně výzva, vlastně co dělat teď dál, aby to nebylo jako OK, tak tohle byla kampaň 2021 a 2022 uděláme, vezmu zpěváka a naspívá písničku o Chevroletu. Jasně. Jo, takže já to vidím, že to je obrovská výzva, co s tím dál, protože to je super a přijde mi škoda to vyhodit ten koncept, ale zároveň je to strašně těžké jako vymyslet, jak to využívat dál, sice to mají všechno zastřešený tím hledáním nových cest, ale bylo by škoda vyhodit jako tuhle konkrétní věc a začít zase jiným systémem prezentovat to, že hledáme ty cesty. Souhlasím, že vlastně ono aj každá ta krajina, ano, keby se jdu soustředit teraz na úplně jinou krajinu, tak nemůžu vlastně skopírovat úplně to jisté story, že musí to celé znovu premyslet, aby to dávalo smysl. Nemůžu začať úplně s celým tým istým príbehom, čiže vlastně museli by tam nájsť zase tu zložku, která by byla relevantná a ktorá by tam spravila tie emócie a potom zbudila vlastne rovnaký ten cieľ, aký bol. Takže A když bych sa ešte dozeptal, ako samotná tá dokumentární část marketingu, jak tu vnímáte? Ja si myslím, že niektoré tie zábery mohli byť kvalitnejšie trošku správne. Akože stále sa tam akože zamerávajú okolo v tom jednom okolí, že to hodne keby fokusované na ten vodopad a ja verím, že tam v tom okolí je to akože čo ukázať, hej, že niektoré tie zábery nejsú úplne až tak ako krásne, takže si myslím, že tam sa dalo trošku to vylepšiť. A možno by som sa nebala ísť trošku viac do emócií ešte. Že vlastne oni tam vybrali si pár tých nejakých príbehov, ktoré sa snažili rad za radom odprezentovať, ale mňa tak zaujímalo, že čo keby si vybrali jeden a išli viac proste do hĺbky, hej, napríklad tam bol popísaný ten, čo ho s tými bombami zachytili, že
prečo, že poď ešte trošku viac o tom popísať, že či by to ešte nezbudilo viac tých takých emócií, že nemuseli zbytočne tam toho bušiť, ale mohli to viacej rozviesť, takže to by ma ešte zajímalo, že ako by to vyzeralo. Jo, to či zaujímavý nápad, ja si teda přiznám, že nejsem tak náročný divák na dokumenty, že jsem s tím jako v pohodě, se jako líbilo. Ale souhlasím s tím, že otázka, jestli by to fungovalo, kdyby tam byl zastřešovaný jeden příběhem, takhle to bylo taky zase pestřejší. Možná je ten další krok, že budou dál pracovat s těma jednotlivýma příběhama. Mm-hmm. A vlastně to je to druhý kolo, že si vezmou, že vlastně se stanou ty původci ambasadorama té značky v té zemi a budou pracovat s nimi. Vlastně z nich udělají takový jako influencery, vlastně ambasadory. Je možná to je ono a to třeba pak vlastně rozjede tu linku, bude to ještě jako zajímavější. Super. No, já určitě kupu letenky, letím se podívat, jak to tam taky bude. Jednosměrný. Super, tak jo, děkuji, že jste dorazili. Taky díky. Díky. A my se vidíme příště.